Nacházíme se na okraji šachty Barbora, starého železnorudného dolu ze 14. století poblíž obce Neřeží. Důl se nachází na tzv. Jedové hoře, což je jméno, které pochází z toho, že když se zde v 15. století začala těžit rtuť, horníci trpěli všelijakými nemocemi, které rtuť způsobuje, a právě z toho důvodu odmítali na těchto důlních mírách pracovat. Majitel panství nechal potom horu přejmenovat na Dědovu horu, čímž se horníci uklidnili, vrátili se a v 18. století, kdy Rumělka došla, zde začali těžit železo. Důl vyčerpali někdy koncem 19. století, kdy už sahal do úrovně 4 pater, a tato šachta otvírala druhé patro, její celková hloubka byla 75 metrů a v současné době je zasypána asi do úrovně 38 metrů. Kolegové v ní provedou základní speleologický průzkum, při kterém budou jednak hledat těmé brýle, které tam spadly, a jednak ověřovat teorii, zda někde cestou dolů neodbočuje dosud skrytá chodba. Myslím, je lepší dělat muzejní noc. Možná jo, no. Když on takový jezevec, když ho ukazuje, to taky dovede. Dej pěkný, protivný. S propadem, kdyby ten povolil, no. No, ale on ten plot něco taky unese, ne? Budeš věřit mý karabině. No záleží, co bude říkat. Jako normálně po tobě leze příště? Jako normálně se mu zde zavleží. Já myslel, že na člověka skočí a pak ho kousne. To je krát. Oni do bolest. Ježek skočil to? Takže tě když tak budu chodit strašit, jo? To jsem tím nemyslel, už on tam je. Nevěděl jsem, zda to nebudu potřebovat já, jsem myslel. Jo, nebyl jsi si jistý, že nepozveš před mý, takže tam uzel je, dobře. No. Tak zatím hlásím po plynu ani památky. Že jsi si taky jist. Jako výhoda, že máš pod sebou ten pytel, do toho ten plyn můžeš nabírat jako první. Myslím, že máš první 10 metrů. Jo? A myslím si, že v pohodě. Jo, řekl bych, že 0. Kvalifikovaný odhad. A 0 snad není normálně, ne? Neměli bychom ho na to upozornit? Po necelých 5 minutách kolega slaněl na dno a nyní už můžeme na rovinu říci, že smyslem celé akce bylo ověřit, zda na dně šachty není smrtelně nebezpečná vysoká koncentrace kysličníku uhličitého. Z toho, že se lano pohybuje a kolega se ozývá, se dá vyvodit, že tomu tak není. Se budu psát, abych to rozklechal, jo. Jak vidět, tak kolega se ve zdraví neudušený vrátil na povrch, čímž potvrdil, že dole žádná letální dávka plynu není. Nicméně přitom zapomněl zjistit, zda je tam ta rozrážka nebo ne.
A z toho důvodu tam poleze ještě jeho kamarád, aby tuto teorii tedy vyvrátil nebo potvrdil. Ten už se nemusí tolik soustředit na jedovatý plyn a bude se věnovat odbočkám. Takže naši odvážlivci se úspěšně vrátili z akce nahoru, zjistili, že dole jednak není smrtelný plyn a jednak v celé délce šachty není ani jediná rozrážka nebo odbočka do systému. A za jejich odvahu jim nyní zahraji na tuto trumpetu část triumfárního pochodu z opery Aida. A to je celé.